už jdu, musíte za první pořádně najést. Ještě ta Klárka nějak chystala. Klárka, musíme se do té kamery a půjde. Nemáš ten poříz nebo sekérku? Ale jo. Já jsem ho pošťal, protože teďka mám siestu. Ale důležité je, že má furt ten salám. Jak se ho bude držet, je to dobré. Tam Klárka koupila. Jo, tak. Klárka nejlepší, co? Dobře se ti provdal. Tak budeš nějaký kněžů já nalel. Ale by nějaký vinorován vypil, vole. To špí, Slovane. Jo, ty zapíjáš jídlo, Ne, beru od tebe, si dám vždycky. Já beru, že mám rád. Jo? Ne, to může kachra! Kachru! Na to budeš štít! Na to budeš štít! Na 4 nože! Ano! Ale ještě to, jo? Můj koníček! Hej, preskakuje! Pozdravoj, neuměl! Že sáme, vole! Kurva, držte krok, vy idioti. Ano! Hold the line! Hold the line, ano! Hold the line!